páni a dámové, tady MacGalík a Rexík, Koskos lidi. a my vás zdravíme u našeho multiplayerového videa, nebo let's play, nebo jak tomu chcete říkat, to je úplně jedno, ze serveru Maniac, na který vám potom dáme IPinu do popisku videa. A chtěli bychom vám tady ukázat, co jsme zatím asi tak přibližně vybudovali. A co máme ještě v plánu, opět trošku možná tady to je můj do barák, jeskyní. jako, Jo, tady to je ten jeho úplně superovej, super čupr, jako. A tady, Jako, tady ta barabizna, to je možná moje, tam nekoukejte. Počkejte. Ještě tady s náma bude hrát možná jeden kluk, to ještě nevíme, možná jo, možná určitě. To je jasný, ten s náma půjde. Nevím, že ten už mohl nahrávat dneska s náma, ale on nás zradil a radšel do Anglie. Radšel do Anglie, zradil nás. Nemá nás rád. Co budem dělat? Jistě jste si asi ode mě všimli, že tamhle mám označený bod na spawner na Cave Spidery, ten jsme si našli. No ten jsem vlastně si našel já sám. Pak máme ještě spawner na zombíky, tam už máme XP farmu. Tam se expíme. A dělal jsem to já, jo, jako. A já mám vygriefovaný barák. No normálně lidi, to byste nevěřili, já jsem si tady jednou tak stavil tu lavičku před tím barákem. Otočím se a za mnou stojí Herobrine. Já jsem se málem... Jsme ho podkopali, Herobrina, jsme ho hodili pod nás. Dolů. A já bych si mohl stlumit zvuky, já to mám strašně nahlas. A to je to začne pršet, ne? To je nejlepší. Začne pršet, když nahráváme. Čekej. Pozdravte do videa. Creeper, vypadni! Můj fighting skill je úplně superovej a odpálil jsem ti altánek. Jo. No. A tebe to baví stavit celý od znova. Cestu, vole. No, redstone bloky, to mám doma ještě. A kvarci. Kvarci, ty možná mám. No, to včera lidi, já jsem strávil asi 2 hodiny kopání kvarců v nedru. Čekej. Redstone, tady mám redstone. Tak. Jak hodláme nahrávat? Nahrávat budeme... Když to stihneme, tak možná i 2 videa týdně? To jsou babský keci. Sklidni. Ne, ale chtěl bychom možná, nebo teda aspoň já bych chtěl dvakrát za týden, no. Když bude čas, no, teď je škola trošku vytíženost. To je takový, to je druhý svět, tady to. A taky máme volnočasové kroužky, které taky jsou celkem jako náročné na to. Jo. Možná bude trošku blbá kvalita videa, za což se trošku omlouvám, protože můj počítač už trošku kleká, už umírá, ten běží z posledního. Ty si stěžuješ a mě se seká menu v Minecraftu. To je ono. Pak máte štěstí, že nenahrávám já, ale už je to dobrý už. Je tady málo. Kdyby nahrával on, tak to se ani nepohne. Počkej, nedělej ty glass pane, já mám doma. Pozdě. Možná jste si všimli, že já mám některé věci železný a diamantový. Železný, já jsem měl správně, tady jsem měl tady v té bedně, jsem měl 4 staky železa a pak jsem si to dal sem dolů a když jsem si ji chtěl zamknout, tak jsem šel na Warp lesy tady na tom serveru, že si půjdu pro dřevo, vrátím se zpátky a co nevidím? Nějaký doslova až šulíni mi to tady nomé vybrali, měl jsem tam zlato, 20 diamantů a pohoda, vůbec jsem nebyl nasranej. No, dol jsme tady jednoho naše kámoše, jsme ho tady podpalovali, on se pak urazil a odpojil se. Jsme tady podpalovali kámoše. Jsme superoví kámoši, no. Hej, pojďme tady otevřít ty bedny. Tady mám zamčený. Počkej. Trošku se nám blbě sloučili resky. No, oni teď dělali reload, takže se nám to trošku... Jak si tady byly lepší schody všechno. No, byly tady lepší schody. Byly tady mramorový, celý z mramoru. A v nedru, tyjo, můj fighting skill v nedru, to byste měli vědět teda, jako to je úplně epic. To je epické. By to měl... Co? Jo, vlastně, já musím být u sebe doma. What the hell? Potřebuješ money do hry na spawner? Jaj. Jak to je? Jo, res. Ahojky kamarádi. A mám samozřejmě, no teď mi už nahrávání běží líp, protože mi tady Dexinos mi tady stáhnul Optifine a minimapku. Jsme sraby, proto máme minimapu, protože jsme moc trapný a nezorientujeme se. No hlavně já teda. Já a můj orientační smysl, to jsou kamarádi. Já se aspoň vyznám v souřadnicích. Asi tak, no jako. Ale zase mám i Optifine, ten mi docela
zlepšil nahrávání, jak tak vidím, protože teď, kdybych to normálně natáčel, já jsem to předtím zkoušel, natáčel jsem a jak si jsem se ani nepohnul z místa. Tak jdem něco dělat, jdem něco stavět, nebo jdem něco kopat, nebo jdem něco stavět. Hele, nahráváme už přibližně jako, nechci říkat, nahráváme 5 minut, jako jo. Jo, lidi, tohle to budou tak 4hodinový díl a tohle je úvodní, takže bude tady to je úvodní, bude takový kratší, možná takových 10 minut jenom. Já bych jako natočil bychom možná i těch 20, ale teď vytíženost času, no. Jdem postavit nějaký mega barák. Dolů do těch bažin. Jo, hej, tak já ti dovedu k tomu spawneru. K tomu, jak jsem ti říkal. Mě nebaví stavit na cave spidery, jsou blbý. To bych tam musel být víc. Já si to postavím potom sám, potom buď v offscreenu si to postavím sám, nebo uvidíme. Jdeme, pojď sem. Počkej, už jdu. Ne, ty enterpredly si vezmu. Jinak tady to je strašně dobrý server, až na ty reloady. To je všechny, jako to jsme tady měli úplně vybudováno fakt hodně. A mě to hodně našlo, protože teď jsem zase, jak mě vygriefovali, jak mi sebrali to železo, tak jsem se natěšil další 3 staky železa a oni samozřejmě zase udělali reload, takže já jsem o všechno přišel jsem i o 5 diamantů. Pojď sem. Kde seš ty hlava? Já jsem u té farmy. U farmy. Ne, na pumpkiny a na to. Jo, tam vlastně. Hodíme si enderperlovou romu. Takže tady jsem měl svoji automatickou farmu. Bohužel přišel nějaký Vojtaku, nebo jak? Začal mi tady pokládat bedrock. Kreativ, hele, on si postavil i nějakou pyramidu z toho, ne? Z bedrocku tamhle. Čekej, já se tam zkusím doletět. Au, asi jsem to hodil moc, hele. Jau. Jo, hele, trefil jsem se. Čekej. Au, trošku pokles FPS. Ale to nám nevadí. Můj počítač už zase regeneruje. Už se rozjíždí. Hele, tady ta pevnost z bedrocku, to je úplně prostě... A nazval si to vězení, jako nevím proč vězení zrovna. Ale jako je prostě divný. Jsou malí kluci, kteří nemají co dělat a tak griefují ostatní hráče. Nudí se, no prostě. Má tady 4 postele, 4 diamond bloky a tady cedulky vězení, ne? To je úplně superový. Tady ten server se nám strašně zalíbil, jelikož... Jsem ho našel já. Jelikož ho našel Drex. A vlastně jako pluginy, co jsou tady, tak jsou prostě užiteční. Jsou to užiteční pluginy, je tady například ten home, ty porty a takový jako ty užiteční věci. Byl jsem na serveru, který byl strašně přeplácaný pluginama a jde po mně creeper. Byl strašně přeplácaný pluginama a ten se úplně sekal, že tam jsem zkoušel poprvé nahrávat, sekalo se to, jo dík. Tam se to sekalo, pak jsem to zkoušel jiný server, tam se to taky sekalo, pak jsem zjistil, že to je počítačem. A teď to jde úplně v pohodě. To je to kvalitní hostinky, když já nechci dělat reklamu, takže neřeknu, od jakýho to je. Jo, a taky ještě bychom chtěli připomenout, říct, že budeme kupovat server, budeme se na ní skládat, z toho taky budeme natáčet, takže tam se těšíme všichni. Že jo, Drexy. Bude s náma točit i kámoš, mimochodem bude se jmenovat, Kvarty ne, říkal. Já nevím. On mi říkal teď naposled, že bude nakonec ten Kvarty teda. Takže... Kvarty nebo Lamp... nebo Lampík, ale prý spíš Kvarty, že uvidí, jak se mu to bude líbit. No, prostě budeme tady 3. Nebudeme řešit jeho, když tady není. On si užívá v Anglii, no, prostě. Někdo na to hold má, no. To mě dostává, ne, tady v tom chatu, uklízečka uklidila 29, ne, 39. To bude teda záživný video, když se tady bavíme o někom, kde je v Anglii. A to neřešte, prosím vás. A je to, pro začátek je to informační video, aspoň budou vědět. Jsme začátečníci. Jo, nemáme takový super věci, jako. Jo, hele, tady mám ten krásný ten, Silk Touch, Unbreaking. Hele, a ten můj ten match, tak ten si vezmu. Bane of Arthropods 2. Co nechápu, já jsem měl 3000. Pak jsem jakoby, jak byl ten reload, tak jsem je utratil. No pak byl reload a peníze už mi to nevrátí, ale věci, co jsem měl, tak už mi to odeberete. Já jsem měl 4000 a mám 388. No, mám $8, nebo kolik? Já mám 388. Ne, 2000, hustý. Jako čekal jsem, že trošku víc mi bude brečet Fraps a nebrečí. Dneska, když to nahrávám tady s Drexíkem, tak vlastně je dneska 7. dubna a uploadnu to buď 8. nebo možná až 9. protože já to ještě budu muset no to vyrendruju spíš až zítra, teď se hned po nahrávání to budu muset vypnout. To vyrendruješ hned. Já to musím ale hned vypnout.
Já vím. Jsem to slíbil. Já co slíbím, to dodržím. Kam běžíš, To jde pokom vidět. jdeš? Pokom jdeš? Já tady něco chci stavět. Jsem si mohl jít pro kobl domů. To je jedno. Neřeším. Jdu házet enderperlama. Ježiš, to bude záživný. No. Ne, tak stejně za chvíli to musíme vypnout. Nebo musíme, já to musím vypnout. Ty bys klidně mohl točit, kdyby ti to trošku počítač bralo. Já mám mimochodem stavěný počítač, mám ho už, já ho mám 4 roky, jenomže přede mnou ho měl, no, přede mnou ještě byly 2 roky. A já mám 12 let. No, 12 let a šlape mu, že aspoň rád, že mu aspoň něco jede. A stál 44 000 a je to největší křach na celém světě. A teď by byla sranda, kdyby tě vůbec nikdo neslyšel, ne? Kdybych tady kecal jenom já, ne? To by mi bylo jedno. My jsme to potom Bacha, bacha, je jich tady moc. Blbej pavouk, počkej, já tě rozsekám. Zomboň, a je po něm. A když to zabijte, třeba nějaký moby nebo monstra prostě, jak tomu chcete se jim říkat. tady ukazují životy. Hele, co to je? To je můj důl. Kecám. Já vůbec o nic o tom Přestaň. Využiju na tebe svoji lopatičku. Ne, sekiru, jsem ne. celý podělaný. A, semenko. Teď tady ty ne. Ty sněhový koula. Co děláš? Ty jsi mi to rozbořil. Promiň. Jsem nechtěl. Ty jsi uchylák. Vidíte ho, toho Rufuse. Rufus, tak jsou hlášky. A měl s náma volat ještě jeden, ten se mimochodem na Minecraftu jmenuje Bimby20. Ale nevolá s náma, musel to vypnout. Protože je to hrozný Frodo Pippin. A je to spamer, jako krát. Jo. Jako prac. Ukradl jsem ti 2 stonebricky, nevadí ti to? Vadí. Já tě vrátím. A jenom, že seš to ty. Teď všichni mají, si věříte, ne? Jdem oparé na Davide. Já vím. Já tomu říkám prostě maj. Už Maj. nemůžu běhat. Karel Maj. Počkej, já si tady vylezu na stromeček a Za dlouho to musíme vypnout. za 2 minuty. Kde seš ty hovado? Já jsem šel domů, já si jdu pro nějaký materiál. Počkej, hele, to je můj barák, ne, ten tady ze spoda, je to břízový to, ne, a tam zatím to, ne. Ježiš, to je hrozný. Já Jsem potřebuju, stavil jenom na rychlo, no na rychlo, stavil jsem to asi potřebuju víc kvarcu trošku. Hej, já mám zase home tady na tom nahoře, ne, na tvý chytrý věži. A je tady skeleton chytrej. Anorektik. To bylo včera a my Jo, jsme se zapalovali, já jsem jsme tam se udělal zapalovali. a oni mě nemohli zabít. No. Já jsem se pak tam dostal, že jsem si hodil ender perlou, dostal jsem se mu na střechu. On se pak odportoval, já jsem mu tady dal netherrack, zapálil jsem to, on se portoval kousek dál potom, když přišel. Což mě docela naštvalo. Hej, počkej, ty tady máš vlastně ten skokánek, ne? Já si skočím dolů. Wow, trošku mi to tady zabrečelo. Au. Co au, jsi spát, ne? Au. Ne, já jsem skočil dolů. Hezky, hele, ender perla. Pustý, mám dobrou šachovnici, kvarc a netherbrick. Jo, creeper, au, au! Chcípl jsem. Tak já si dojdu pro věci a zalomíme to. Už mi to tady hlásí. Pardon, je to krátký díl, ale budou Bylo to další. takový Budou další. informační na ukázku. Do popisku potom teda dám IPinu tohohle serveru. Můžete si, když se vám to podaří, tak si s námi můžete zahrát. Jinak No teda nevím. Uvidíme. No. Já pak teda budu sdílet tady to video i tenhle kanál, na kterém to točíme. Mimochodem je to kanál Pancha Boys, který jsme LP. vymysleli Pancha Boys LP. Pancha Boys LP, no. Který jsme vlastně vymysleli s klukáma. Klukáma. Holkáma. Počkej, jak se sejdem zase na vedle tvýho baráku, nebo u tvýho baráku. Počkej, já si hodím Ale počkej, já jsem tam dole. Já jsem chcípl. A já nikam nejdu. Tak já se budu loučit sám, mě to je jedno. Dělej, pojď dolů. Kam dolů? Tam jak stavím ten. Ten blbec. Ať lidi vidí, jak mám krásnou šachovnici. Jasně. Nebo aby se zasmáli. Se nezasmě... No, možná, já nevím. Možná Mně se se zasmějou. sekla klávesnice. Mně se sekla klávesnice a já skáču na místě. Tak do ní zas boukní, jako když jsem byl ten. Počkej, jo dobré, už jsme to odseklo. No hele, už jdu přes limit, hele, za chvíli asi dostanu vynedáno. Od šéfíka.
Dělej. Já mě to seká, teď se mi to začalo sekat, mám 2 FPS. Pomoc. Dobrý, už. Počkej, už hodím enderperlu a doletím za tebou. Já ho nevidím. Počkej, už letí enderperla za tebou. Dolů, někam snad. Hele lagy, kámo, lagy. Doufám, že nebude zase reload. Au. Já nemám lagy. Já jo. Už tě vidím. S F5 neumím couvat. Máš F5, jo. Počkej, jak se rozloučíme? Když mám tu šachovnici, jaj. Pojď sám vedle mě. Jo, počkej, už jdu. Už se mi to zaseklo. Jinak teda omlouvám se za menší lagy, můj počítač taky chudák nestíhá, ale já to do příštího videa se budu snažit. Mám ozvěno. Budu se to snažit vylepšit. No prostě, kus, kvůli lagu, dřívější ukončení videa a ode mě, kus, čus lidi. Jak jsem to měl já? Servus dámy a pánové. Jo, servus páni a dámové. Ahoj.